Zdravím všechny videa za pevnost a dneska jsem tu společně s Dalem. Jo, tak jsem já, Dalo. A dneska budeme hrát Hello Siren Neighbor mapu, kde budeme muset porazit sirénu a možná i souseda, těžko říct, to ještě netušíme. Takže vlastně hrajeme teď tu klasickou prostě Neighbor mapku, akorát siréna nás bude teda pěkně strašit. Takže jdeme to vyhrát, jsi připravený na výsadek? Jo, jsem připravený na sirovou hlavu, na sirénovníka. Tak jo, pojďme, jo, výsadek a jdeme na sousedovou mapu, pojďme, letíme úplně a koukám, že už vidím sirénu úplně. Jo. On je fakt velký jako, aha, nějaký. Tak přestaneme někde tady a tady koukáš na nějaké zásoby. Ne, podívej, hele, tady jsou ty. Taky bloky, no. Jo, tady koukám ještě nějaké zásoby, abychom ho porazili. To slyšíš tu sirénu? To je úplně jo, slyším to, no. Ne? Hej, to je úplně děsivé, jako představ si, že půjdeš lesem a potkáš takovou sirénu úplně. No, šiká, jako, to se mi děje každý den, ty, já jsem úplně vždycky posraný. to se mi děje každý den, hoku. Já, tady mu dáváš ty ohně stroje, abychom ho nepřevolali, tak rychle to ještě vytěžíme a půjdeme ho pořádně zrubat. Hele, ty mi sebral luk, to byl můj luk, hej. Ne, jaký, jo, máš problém, máš jo, to je můj luk, nemáš ani šipy, tak mi ho dej, no, díky. No ty tež nemáš. No nevadí, oh, ale ten luk si vezmu milé rád, protože šipy najdu. Ale podívej, hele, podívej. No koukám na tebe, ne, tak ježiš, na co mi ten jed, hej, dá, ty seš teda. S tebe to strašné ochu, ty mi máš ne podporovat a ne tady házit po mě jedy, s tebe jo, to složíte. Jo, ježiš, vyčka, zabijí. Kde je? Kde je? Jo, tady je. Tady, u mě. Tyjo, dámy a pánové, nebude nás se strašit nějaká vyčka, ne? Tu musíme se jí zbavit pořádně, to ještě, aby po nás šla vyčka, když tady jsou siren headí a podobně, ne, ty vado. Ježiš, ten tečko. Tak seš normální, co blbneš, hochu? Ojoj. Prostě za chvilku. Ty krásou, hele, Dalo, máme být spolu a ne proti sobě, děláš ale já jsem fakt nechtěl, já jsem za to nemohl, jo, já jsem jenom rozbil lucky block, jo. Fajn, tak já to nasekat tu vyčku, aby nás to nějakým způsobem neotravovala. Koukám, že teda ta vyčka je teda pěkně otravná a zatím po nás ten siren head nejde, takže ho rychle natěžme ty lucky bloky a bude to, ty, jo. Budeme ho muset pořádně zničit. Jo, přesně tak, hele, já jsem dostal kusy hlavu. Hej, ještě Bob, ty vado, mě tady bude trávat. To už je moc, hele, tady tohle. Pomož mi s tím Bobíkem, ty vado, nebudeme tady bojovat s Bobíkem, že tady máme obrovskou siren heada, kterou musíme porazit. Ta sirena máme pěkně štvet, jo. Teď, oh, počkej, moje uši, hej. Já nevím, jak vy, ale prostě mi to dělá, to je nest. Ale asi víš co? To já tady musím natrhat nějaké zlaté blíčka, hej. Já si natrhaj se tam, bez tak, jo, však dívej, ten soused je tam nahoře v té věži, on tam něco koduje do počítače. Já to vidím no, až odsud. Prostě. To je hrozné. Co když on třeba nějak přivolá tu siren head nebo takhle, těžko říct, že jako? Já nevím, jako doufám, že se to nemůže soused, protože... Těžko říct, hele, a to jsou úplně divné zvuky, hej, to je úplně neskutečné. Jo, no, to je hrozné, fakt, jakože jo. Já nevím, hej, já na toho Boba nemám nervy, já si půjdeme rovnou na toho siren head utočit asi s takovou... Jo, kašlo na Boba. A myslíš, že ho máme? Nemáš třeba nějaké šípy, jako? Hele, hele oh. Nemám nic, ale mám pro tebe lektvar, který ti možná pomůže zabít. Ne, zase nějaký poison, to na mě. Ne, ten je v pohodě tentokrát, si jenom vypít. To mi ale nepomůže, hej, a Bobík tu je. Asi o 7 sekund později. Je po něm. Nádhera, dobrá práce. Já jsem dostal jeho Diamond Sword a ten je fakt jakože dobrý. Jo, tak nádhera, víš co, tak já mezi tím zkusím tady po téhle mapce, jsem mrknu po nějakých těch šípech a musíme toho Sirenheada zničit dřív, než on zničí nás, což by bylo jako pěkně nepříjemné jinak. Takže se hezky nažeru. Smrkujeme s ním do sklepa, dokud do nás ten siren neví, ale tady... Jo, já jdu sebou, ale já mám strach tady chodit do souseda ve sklepě. A to dík vínečka, takže to je dobrý tady alkoholový gurmán, kušter teda, hele. Co to je za páčku? Nevím, to bude... Ty kokos, tady na jsou jakési katakomby skryté. Hej, dobrá mapa, Ježíš, upír. A jak to, že hořím najednou, co se tu stalo vůbec? Ježíš, já jsem tě asi omlám hitl, víš? Jasně, dobře, tak já mám naštěstí toho Golden Apple jablíčko, takže pohodička úplně, ale i tak jako to zabíjde, no. Jo, co tu dělají upírové, ty, já jsem se odlekl jak kráva. Kaso, hej, ten siren head zvuk, to je úplně neskutečné. A to je hrozné, to je úplně odporné. Hej, je úplně, ale víš se dobré, že to u nás, ne, už mě ví, sakra, se rychle skonvali do té budky. Jo, počkej, já jsem tady někde v jakémsi sklepě. Ježíš, tu jsou další upírové. Hej, ano, on je úplně obrovitánský, ten siren head, on je úplně strašně obrovitánský, hej. Ty vado, já se rychle, no, ale nevím, kud mám ten poison, hej. Au, já jsem umřel. Hej, já mám asi pocit, že mi ten siren head zabije možná i přes stěnu s takovou, nevím. Ale počkej, jde se, já ti jdu pomoct, jak si. Ty jo, tu jsou bedroky v tom domě. Ten siren head je tady všude, ty vado. Hej, nevím. No, ale kde seš? Já jsem v tom domečku, mě zničil přes dveře. Hej, kámo, nevěřil bych nikdy, že největší problém na sousedské mapě nebude soused, ale siren head. Počkej, to je nějaká česká. No, to je jakási novinka. Hele, co mě? Šipy byly. Ty máš šipy? A já nemám luku vůbec třeba, tak hele, musíš mi půjčit. Já to budu střílet. Já mám jeden luk, já to budu střílet tím lukem, hele. To jsou malé sireny. Vidíš to? A to oni dělají ještě horší zvuk. A to ježíš, a obrovitánský. Ježíš, ten velký, to je fakt creepy. Jo, ale já neřeším, musím tady zničit ty malé. Já vám dám co pro to, hele, vy potvrdáci jední. Trošku. Unlucky, sakra. Utéč odsud, ty vado. Kokos, to jsou věci do prčít. Jako to se moc nedá, no, tyjo. Ale já jsem nechtěl tady spawnu tolik mobáků, já mám lucky bow, no, tak ono to dělá trošku bordel, ale nevadí. No, ty jich tady víc naspawnuješ.
Ne. Děláš víc škody než užitku. Já jsem tady trošku zatopil, víš, jak se to dělá hezky. Se musí pořádně zatopit. A to dobrá trampoška. Tak moment, já půjdu ze střechy. Au, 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 já tady umřu. Já tady cípru. A však ty máš zlaté jabka, tak já nevím, co máš za nemám problém. Už. Ne, já. Tak si utrhni další, ne? Nebo tak. To já mám půl srdíčka jako. Jsem tady sousedovi zapálil úplně ten barák, lo. Not gonna lie. Ten zombie úplně tady, jak jde s tím šípem. Já jdu pryč od něj. A hej, já mám luk, ale nemám šípy. Výborně. Ale mám už, dva mám. Halo, Siren Heade, nazdar, zdravíčko, ty vado, ty seš otrava teda. Hohoho, hej, pojď mi pasit Siren Headem, zkus ho třeba kratit zlo. Jo, už jdu. Ale je trošku aj hloupý na to, jak je to Siren Head, ty vado, no, až na ty teda efekty, to, a ty vibrace. Ježiš, to je zvuk strašný, hej, to se nedá vůbec, a dobré, jo, už to trochu stálo. A po mi tady jde nějaký jiný menší Siren Head teďka, s ním bojuju, zapásím s ním. Ty potvoráku jeden, já si úplně vyšipu, Siren Head, úplně že oh, meteor jsem ho navalil, ale... Au, po mě jde pavučisko, drba. Akorát jsem trošku minul, no, kámo, no, tak pojď, pořádně do něj, hej, musíme to Siren Head pořádně zničit. Už jdu. Hej. Au, po mě jde další, všichni jdou po mě. Hej, já do něj prostě úplně tady střílím šipy, prostě všechno možné, co jde úplně. Já, skeleton. Já tady zapasím se skeletonem a Siren Headem malým, já se všema zapasím. Tohle nemůže Siren Head přežít, hej, tohle za každou cenu jak nemůže přežít. Jak to, že jsem umřel zas? Nevím, proč umíráš, ale teď se mi docela daří. Už jdu. Pojď mi pomoct. Ale ty tady furt spawnuješ další ty moby a to je pak úplně na nic. Teďka jsem tady spawnul asi třetího meteorita, nebo meteora a... Jako hodně luxus s nimi přijde, teďka mám, hele, už hoří, sunul jsem do toho vybuchy, dal jsem do něj oheň, dal jsem do něj blesky, ty vado, všechno možné, teďka další penál, oh, já ho zabil toho britanskou Siren Heada. No tak to si borec, to je parada. Nádhera. Tak počkej, tak v tom případě, co tady máme, tady ještě nějaký Adrian Drexwind, to bude nějaký upír nebo tak něco, tak toho se ještě zbavíme, a to není jeden upír, to je celá jich... A však Kajsi. O, tady v té sousedovské mapě. Já úplně tu střelí skeletonské. Potvrák jeden. Jo. O, což já jsem super odrazil, hej. Zardalo, tu jsem, dívej, prank, čau, otece. Čau, dívej, otece, tady. Počkej, no, čau. Čau. Co děláš? Prank, ne? Počkej, jo, prank. Jsi blbej, okuji, nemám životy. Naši si jsme zabili toho Siren Heada dřív, než byla noc, protože poté by byl už problém s respawnem, vidíte sami, že tady to počasí se už docela stmívá, takže docela dobrá práce si myslím. Ale taky si myslím, že bychom se ještě měli pomstit sousedovi za to, že tady toho Siren Heada nějak podle mě přivolal, já pak mám velké tušení, že to udělal on. Co tady házíš po mě za pouštny, Vogo? Hele, water breathing. Water breathing? Budeš se ponořovat ve vaně, nebo jako co, hele? No, něco na ten styl? Jo, tak počkej, já chci nějaké zlaté jabko, aspoň jedno. Sorry, já jsem se tím malem posral. Počkej, tady jsou ale dva sousedí, kámo. Počkej, ale já jsem se úplně malem posral z toho upíra. No moment, počkej, ale jsi nahoře soused, tak co to bylo tam dole, hele. Hej, no má tam byla nějaká kosa, nebo pojď se mnou, pojď se kouknou, ne? Ne, počkej, osaduj. Však to je ten, to je SCP soused, hej, takový speciální. Ne, ale počkej, jo, podívej, jo, já jsem šel, aha, no tady, jak jsem šel, takhle, no, jo, do toho domu. Jasně. A tady byly takhle zavřené dveře, jo. A prostě tady ten, já jsem otevřel ty dveře a tam ten borec na mě prostě vylezl normálně. To je SCP soused, tak ho se zbavíme, tak v tom případě můžeme normálně soused asi nechat, ale zbavíme se tady tohoto, teda potvaráka. Hej, ty sviňák jeden. Pořádně vyšipovat. Au, nestřílej. Au, tak dostáváme celkem čočku. Jenže ty říkal nestřílej. Au, jo, půl srdíčka, jasné. Jenže více vtipné, ty říkal nestřílej, jenže já jsem měl takový ten bow, který prostě střílel milion těch šipů, že, takže... No však, tak nestřílej. Ten odletěl krásně ve smíru, tak počkej. No, on mě zabije, to je tady. Tak vidíš, tak to nech na mě, nech to na profíkovi, hele. Já se pořádně zbavím, no co ti potvrdáku. Já tě tady pořádně úplně vyšipu, úplně házím všechno možné, co jde. No. Jsem překvapený, co? No, přesně tak se to dělá. Hej, nestřílej po mně, jsi normální. Já po tobě? Jsi blázen, to nikdy. Myslíš, že nevidím ten luk, co máš v ruce? Já si mě srandu, normálně. Jo, dáme fajtung? Dobře, no. Jo, chceš fajtung? Počkej, nemám šipy zrovna. A mám jedno srdce, hochu. Dobře, tak ne, nechci fajtung, já jsem náš mrtvé. Au, on mi dává na hit ten SCP. Já se tady jdu rovnou zakupat, prostě to se nedá tady tohle. Dalo, co se bylo slain by hello neighbor nemocný. Jo, tady je nemocný soused úplně. Ne! Tak přece na tom hřbitově jsem skončil, ty kráso. A my jsme tady s vámi společně z této zajímavé sousedské mapy, kde jsme teda dneska plnili takový zajímavý Siren Head challenge, kde jsme ho museli teda porazit a poté teda jsem plnátil s tím druhým sousedem. Loučíme, takže mějte si krásně, dejte lajčíky, odběry a zatím tedy ahoj! Čau! Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.
Wow.